Ahoj. Dneska jsem si udělal se takový malý výlet do přírody. Trochu divočiny. Největší divočina tady tamhle na nebi. Tamhle to hřmí. Tam mám před chvilkou byl takový malý tornádo. Z mraků koukalo. A to je jedno. Minule jsem sliboval... Prásk. Minule jsem sliboval, že se podívám blíž na batoh Camelback Mule LR Lowrider. Jeho poslední generaci. Teď ho mám na sobě. Takhle vám to ukážu. Takhle vypadá na těle. Se otočím. Zkontroluji si tady na kamaře. Aby to vidět. Teď jde o to. Ukázat si ty největší zajímavosti. Největší fór je v tom, že tady je takovýhle velký pás, který jde okolo těla. Je to vlastně na dvakrát tady protažený a stahuje to celý ten spodek. Důležitý je tady dole vevnitř je vodní vak, který právě všechna ta hmotnost sedí dole na bedrech, ne na zádech. Takže hlavní nosný prvek je tenhle ten velký bederní pás, který stahuje ten spodní část toho batohu a nemáte to tolik na ramenou. Ramena jsou volnější, člověk si může líp hejbat a to je taková moderní koncepce, celkem to funguje. Hele, tadyhle vepředu má prsák, tadyhle hadice, standardní teďko ta moderní tlustá, magnetek od Fidlocku předpokládám, vycvakne se, posunem do jedné strany, nacvakne se sám, protože je magnetický. Ten bederní pás, jak jsem říkal, stojí se na dvakrát, tady těch špagátů trochu víc, ale chce to pořádně utáhnout a zafixovat, aby to drželo. Tadyhle, vlastně protože tady dole na bederním pásu, s tím, že je takhle konstruovaný, tak tam nejsou žádné kapsičky na další věci, takže jedna velká taková kapsička všitá tady, kam mně se akorát vejde telefon. Je to teda tím, že já mám takový trošku retro variantu. Po mně malinký, má nějakých 144 mm na dílku, ani ne 6 palců displej. O moc větší už tam nevešel, možná nějaký o trochu větší, prostě bez folie, ale je to takový jako tip-top, nebo občas tam mám nářadí tam vozím, který mám teďko v kapse, nebo kapesničky, takový ty věci, co člověk potřebuje rychle při ruce. Co mě vlastně vadí, je fakt, že bych těch kapsiček potřeboval víc, nebo minimálně dvě. Nebo mít tady prostě tadyhle někde nějakou malou, prostě na to nářadíčko, který chci mít fakt jako po ruce, případně na kapesničky a tadyhle třeba ten telefon. To jsou taky dvě věci, co já používám za jízdy skoro pořád. Prostě nářadí pořád ne, ale poměrně často, jak střídám kola a testovačky, tak člověk si každou chvíli potřebuje něco trochu poladit. Ten telefon, aby mohl něco vyfotit a dát na Instagram, aby jsme nakrmili sociální sítě. Teď se pojďme podívat. Co ten batůžek umí a neumí. Teď mám v takový maximálně kapacitní verzi, abych to prosím odvez co nejvíc. Tadyhle... O, tohle byla rána. Tadyhle je vlastně velký takovýhle popruh, který je primárně určený na to, abyste tam dali helmu, třeba integrálku. Já tam teďko mám chrániče, protože tam nic jiného nevejde. Nebo protože se nikam jenom nevejdou. Vtipný je, že tady vevnitř je taková kapsička. Tam jsem si jako hodil rukavice, že bylo horko, nechtěl jsem je tahat do kopce. No a teď, když to nepotřebuju, tak takhle jednoduše zaroluju. Tadyhle pod tou chlopní velkou pod tím pásem, kapsička na zip, šup, a tadyhle ta sranda, cvak, je na magnet. Zase nějaký Fidlock patent, zacvaknu, drží, sakra, bylinky mě asi dráždějí. Vycvaknu, trošičku se to posune nahoru, jen taková přeska, uvidíte to na fotkách. Tak, ještě tadyhle, přední polstrovaná kapsička, mám teďku telefon, klíče, parometr,
teda peněženku, telefon, kecám. Tadyhle velká hlavní kapsa. Ona vypadá, že je docela malá, ale ona za prvý se dá krásně rozopnout pod téměř celém obvodu a vejde se toho tam docela do hospody. Tady mám foťák, pumpičku, kameru, jídlo, duši, pilu, kapesničky, všechno možné. Tadyhle ještě taková malá kapsička na zip a jde tak na doklady a na peníze, protože je hrozně jako natěsno a nic se tam nevejde. Nebo jenom placatý věci, jinak se roztrhá. No a teď ten největší for, tady je ta spodní kapsa, jo. Ještě jednou, chlopeň dolů, otevřu to takhle a tady mám pokladu. Hele, zámek, velký nářadí, pila, pracovní rukavice, když něco řežu v lese, sarana opravdu bez dušových plášťů, moje velký malý cestovní nářadí, Camelback má svoji brašničku, která na to má tady extra kapsičku. Já mám prostě tohle ze svého starého batohu, jsem na to zvyklý. A teď ten for, tadyhle je vak, který má samozřejmě odpojovací hadici a je tam takhle jako úplně zapasovaný. Takhle, když je to prázdný, už to teče, tak to člověk vyndá poměrně snadno. Když tam máte věci, tak je to trochu složitější. Takže, jak na to, když ho dám zpátky, strčím ho do jeho kapsy, připojím hadici, kterou buď to mám propojenou, protaženou, nebo nemám, to ještě ukážu, nasázím tam ty ostatní věci a zase to zapnu. Teď to teda udám jenom na oko, znářadím. Šup, řešeno, jo. Teď jdeme variantu, že chci vyndat vak i hadici. Takže odklopím, otevřu, odpojím hadici, ještě si z toho radši tu vodu. Dobrý, nic tam není. Pootevřu si hlavní komoru a tahám a je venku. Jo, a teď teda varianta dostat to zpátky. Takže já to mám rád na pravém popruhu, jedno oko, druhý oko. Tadyhle klasický průchod. A teď jsem zjistil, že tím, že ten vak má to připojování vlevo, tak když to táhnete zprava po batohu a sem, tak vám pak kouká poměrně malá část té hadice zvenku. Takže to tady vevnitř většinou zalomím doleva. Tady je jedno očko jistící. A pak je třeba to protáhnout všim tím nepořádkem, co tam mám. Na dně hlavní komory je malá dírka. Kuk. A mi to vylezlo, zapojím do ventilu, pak tam naházím zbytek svého krámu, zavřu jednu věc, zavřu komoru, zacvaknu, dovřu, tady si to ještě kliknu do toho magnetického klipu a je hotovo a můžu jít jezdit. No, to je tak všechno, ještě vlastně samozřejmě vevnitř součástí je i pláštěnka, tu tam teďko nemám. Ta se vkládá do jedné kapsičky tady v tom velkém prostoru. Ono to má nějakých kolik, 18 litrů. Standardně věcí se tam vejde hromada a hromada. Tak jo, já myslím, že tohle bylo snad dostatečně zevrubný. Pak udělám ještě nějaký fotky, ať si můžete prohlídnout jednotlivý detaily v klidu. A příště asi vymyslíme nějaký. Kouknu třeba na helmu, bel, nebo něco jiného, a já radši pojedu, než tamhle, ta, teď to byl blesk jako blázen, než mě to spláchne i s botama dolů z kopce. Tak jo, čau.